hajdem tyhle dům, páslouce falaši, při betlémském salaši. Hajdem tyhle dům, hajdem tyhle dům. Haló, je tu někdo? Takže tady nikdo není? Zkusíme to ještě jednou. Haló, je tu někdo? Tyjo, vás tady je. Brrr, tady je zima. Tak si vezmi čepici, ty troubo. Já nejsem trouba, já jsem Petr. Vždyť já vím, já si tě jenom dobírám, bráško. Proč nejsi doma, vždyť už jsou skoro Vánoce? A co, Vánoce jsou stejně nuda. Jen spousta bláznění a nějaký jídlo. A dárky, ty jsou stejně nudný. Ale Péťo, Vánoce nejsou jen o cukroví a dárcích. Máme spoustu krásných zvyků a možná trošku kouzel, díky kterým jsou Vánoce tak senzační. Jo, to bych rád viděl. Co může být tak senzačního nebo kouzelného na nějakých starých zvicích? Tak pojď, já ti to ukážu. Můžeme začít už teď, před Štědrým dnem. To je všechno tak hezký, ale pro koho to je, ségra? To je pro děti, ke kterým třeba nepřijde Ježíšek. S maminkou každý takový dárek připravujeme. Tak já taky takový nachystám. A můžu něco připravit i pro pejsky a kočičky v útulku? Jasně. Řekneme o tom tatínkovi a nakoupíme konzervy a granuly. Evi, a když jsou ty Vánoce, tak proč teď zase nesněží? Podívej, zvedni hlavu, sněží. Zima, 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 všude je veliká, všude sníh, všecko led, na 3 zámky zamyká. Domy jsou jako dort, všude bílé cukroví,
Slyšel jsi to? A co jsem měl slyšet? No přeci zvoneček, je štědrý den. No pěkný, a ty světýlka zase nesvítí. Tatínku, pomůžeš mi s tím? Nějaké nesvítí. No jo, ukaž. To zvládnu. Čert, aby to spral. Neboj, Evi. Vždyť jste byli s Peťou hodný. Peklo jen pro ty zlobivé. Pojďte, děti, zapálíme si svíčky. A vy všichni, co jste tady s námi, rozsvítíte si taky světýlko. Třeba na telefonu. Možná přiletí anděl. A teď, když to tu máme takhle hezké, co kdybychom si zaspívali? Pojďte si všichni zaspívat s andělem. Tak už všechno funguje. Jdu konečně smažit ty řízky. No, a my jdeme dozdobit ten stromeček. Evi, Péťo, pojďte mi pomoct. Možná na těch Vánocích něco je? Tak to jsem moc ráda, že jsi to uznal. Evi, to jsou ty nejhezčí a nejkouzelnější Vánoce, co jsem kdy zažil. Yeah.